Tak a my jsme celkem nedávno do našeho sortimentu přivedli další nový produkt, konkrétně protein, konopný protein s kotvičníkem. Ondřej tento produkt vlastně vymyslel, proto tady sedí se mnou a mě by teď Ondro zajímalo, kde se vzala ta myšlenka o tom udělat konopný protein, proč zrovna s kotvičníkem? Tak možná začátkem bych řekl něco ke konopnému proteinu obecně. Tak konopný protein je vlastně nejkvalitnější rostlinná bílkovina. Obsahuje 50% bílkovin a kromě toho všech 23 aminokyselin, chlorofil a vlákninu. Takže vlastně z tohohle pohledu je to super věc pro všechny sportovce, ale i pro lidi, kteří jsou třeba po nějaký rekonvalescenci nebo který potřebují detoxikovat. No a co se týče kotvičníku, je to vlastně taková tradiční česká bylina, která se hodně pěstuje tady u nás v Čechách. Ve světě kotvičník úplně tak jako známý není. Latinsky se nazývá Tribulus terrestris, kotvičník zemní. Kotvičník je super v tom, že optimalizuje hormonální činnost těla a podporuje vlastně tvorbu hormonů, konkrétně u mužů testosteron, ale i u žen. Tak a my jsme si řekli vlastně, jak je skvělý konopný protein, proč bychom měli užívat i kotvičník a co nám přinese tato kombinace, jaké účinky od toho produktu můžeme očekávat? Tak od konopného proteinu s kotvičníkem můžeme očekávat, že podporuje přirozenou obranyschopnost organismu a možná, co je ještě důležitější, tak podporuje správnou hormonální aktivitu a napomáhá udržovat svalový a tělesný tonus. Takže obecně lze říci, že opravdu zvyšuje i fyzickou výkonnost, prostě je dobrý na tvorbu svalů a obecně na regeneraci při nějaké fyzické zátěži. Pro koho tenhle protein je vhodný? Je vhodný jenom teda jako pro muže a na nějaký určitý věk, nebo teda hodí se i pro sportovce? Určitě se hodí i pro sportovce, jak už jsem řekl předtím. Je, dalo by se říct, že je vhodný pro muže i pro ženy. No a co se týče dávkování? Jak tenhle protein doporučuješ, Ondřej, dávkovat? Takže tady v tomhle půlkilovém balení konopního proteinu je odměrka, která plus minus obsahuje 15 gramů, takže lze dávkovat prostě jednu až dvě odměrky denně. A třeba já osobně si protein dávám dvakrát denně, jednou si ho dávám ráno ke snídani a takový můj nejoblíbenější recept je, že si prostě dám jednu odměrku, smíchám to s banánem, s jedním banánem a s nějakým rostlinným mlíkem, osobně mám rád ovesný mlíko a prostě si z toho udělám normálně mixérem shake. Takže jednou si to dávám ráno prostě místo snídaně, je to taková rychlá, efektivní snídaně, dostanete rovnou cukry, bílkoviny a samozřejmě i ten kotvičník. No a pak si to dávám prostě jako svačinu někdy odpoledne nebo po nějaké fyzické zátěži, třeba po cvičení nebo po běhání, tak si udělám to samý, to znamená 15 gramovou odměrku, toto banán, to ovesné mléko a takhle to úplně stačí, je to rychlý, efektivní a dostanete všechny látky, co potřebujete. Tak já vlastně o konopných proteinech vím, že mají dobrou vstřebatelnost, že jsou bez lepku, bez laktózy, trošku malinko tuším, jak chutnají, ale konkrétně tenhle protein, konopný protein s kotvičníkem, jakou chuť od něho lze očekávat? A Ondřej, ty jsi určitě testoval. Jo, já ho testuju a užívám každý den. Je to tak vidět. My jsme pro tenhle protein vybrali vlastně příchuť kakao banán, protože z těch všech příchutí proteinů, co máme, tak je vlastně nejprodávanější. A konkrétně chutná tak, samozřejmě, když se to smíchá jenom s vodou, tak ten konopný protein trošku jako můžeš krábat v krku a není to úplně tak komfortní, takže já bych 100% všem doporučoval to míchat s banánem. To je takové nejjednodušší a dát do tohoto rostlinné, nebo pokud někdo chce, tak normálně kravské mlíko, ale určitě bych to neužíval jenom s vodou a když si ten shake nebo ten koktejl uděláte vlastně s banánem a s mlíkem, tak i moje 7letá dcera to má moc ráda, dělám jí to, ne tenhle konkrétně kotvičníkový, ale obecnej konopný protein dělám každý den ke snídani a ta chuť je velmi příjemná, je to fakt taková příjemná svačinka, myslím, že si každý i na tom jako pochutná, není to něco, že by to bylo nepříjemný nebo tak, ale určitě teda s banánem a s mlíčkem mixovat. Tak super. A já mám vlastně tip ještě od té naší influencerky Anet Choutkové, která doporučuje, že se dá ten protein namíchat půl na půl s klasickým, se syrovátkovým, protože spousta lidí je zvyklá na ten syrovátkový, na nějaké jako konkrétní příchutě, pak když třeba zkusí ten konopný třeba samotný s tou vodou, jak říkáš, může to trošku škrábat a tak, ona si dávala půl na půl, to asi lze využít i u tohoto proteinu. Určitě, přesně tak, jak říkáš a myslím si, že taky to škrábání v krku prostě je to způsobený tím, že protein obsahuje hodně vlákniny a chlorofilu, to znamená, je tam opravdu pak ta detoxikační vlastnost, ale na to, že je to tak zdravý a že to obsahuje tolik látek, si myslím, že ta chuť je super. Super, no a Ondřej, na jaké produkty se ještě můžeme těšit? Připravujeme momentálně CBD olej na spaní s meduňkou lékařskou, což je opět tradiční česká bylina. Přemýšleli jsme, jestli nezvolíme levanduli, která také má vlastně účinky na spaní, ale nakonec jsme se rozhodli pro meduňku, takže těšte se na CBD olej na spaní se speciální funkcí
rozpadí. No tak to se nám bude krásně usínat. Děkuji, že jsi na nás udělal čas a těšíme se zase příště. Taky díky, naschle.